Přeji vám příjemný večer, u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader. A jak se máte? Jak se máte na počátku nového obchodního týdne? Já doufám, že dobře. A já jsem se dneska hlavně díval na měnový pár USD/JPY a chtěl bych si ho tady s váma rozkreslit, v jaké je to fázi, v jaké je to kondici a jak to vůbec s tím USD/JPY vypadá. Pravdou je, že dneska ráno byl ten trh velice přívětivý, bylo to teda silně nad ránem, hodně brzo ráno. Každopádně byl to moc pěkný trh, který se nejprve sesunul během minulého týdne někam dolů a dneska vytvořil věc, která mě osobně velice sedí. Bohužel v tuto velmi brzkou ranní hodinu jsem ještě spal. Kdybych nespal, obchodoval bych, neboť tohle je nádherná situace, která je jako vystřižená z učebnice, kde za cenu rizika asi 15 pipového sem po tuto formaci se mohlo dojít až pro nějaký take profit okolo 50 pipů sem k neklejně již teda dnes odpoledne naplněné formace dvojitého dna. Takže krásný to odraz. Ale o tom nechci úplně mluvit, to je samozřejmě passé. Nicméně ten trh pořád vysokého timeframeu promluvá docela pro mě osobně jasnou řečí. Pojďme se na to podívat. Ten měsíční graf totiž vypadá takto. Můžeme si nakreslit v podstatě spodní část tímhletím způsobem, můžeme si kreslit vrchní část tímhletím způsobem a když to takzvaně platformově zpřesníme, tak se vlastně dostáváme zase do toho stejného bodu nebo do stejného patternu, který jsme tady už řešili a je to pořád v podstatě o té trojúhelníkovitosti, kterou jsme tady v rámci toho měsíčního grafu prorazili, propálili a dá se říci, že v rámci toho týdenního timeframeu, který tady je, tak vlastně pořád vidíme ten trojúhelník, který tady byl. Mimochodem, my jsme tady dlouho, pokud si vzpomínáte, řešili i tady tu kanálovou věc, vlastně před tím breakem z trojúhelníku. No a v současné chvíli teda tady máme na měsíčním grafu break z velkého trojúhelníku. Cena přicházela do toho trojúhelníku ze spoda, čili pravděpodobnost je spíš výše. A mám tady i průpal vlastně z tohle toho velkého kanálu nebo kanálové situace, kterou jsme tady využívali v posledních měsících docela hojně. No a to celé, co tady vlastně máme na tom týdenním timeframeu, tak je zase takovej, řekněme, chci se mi říct mikro trojúhelníček, jo, ale ono to jako nějakou dobu trvalo. Ale je to zase nějaká konsolidace, která obvykle při průrazu nějaké takhle velké situace nebo patternu formace prostě bývá. No a když se tady podíváme na denní timeframe, tak tam vlastně uvidíme ještě trošičku lépe, to je vlastně ona konsolidace, zase když to vezmeme trošku platformově, tak my tady máme tuhle tu horní část, máme tady tu spodní část, která se dá kreslit spíš tímhletím způsobem a ten trojúhelník je tedy stále v účinnosti. My jsme se o něm už trošičku bavili, ale dneska na něj chci upozornit hlavně proto, protože si myslím, že je to zajímavá situačka právě teď, neboť tady vlastně jsme zrespektovali zase třikrát stejný bod. Byli jsme tady poprvé, po druhé, po třetí na tomhle zkoseném bodě. Víme zhruba, kde jsme z toho vysokého timeframeu. No a máme co vyplňovat. Tohle to je zhruba nějakých 60-70 pipů vlastně k té horní hraně, kam už jdeme taky po čtvrté v podstatě. A máme pravděpodobně i co probourávat. Takže si myslím, že tady bychom se ještě mohli dočkat zajímavých pohybů. Uvidíme k ovšem. A spíše to o tom, odkud to tady realizovat. On ten trh v rámci i H4 totiž dneska vytvářel pro opozdilce, pro ty, co třeba spali díl a ne do 4 do 5 do rána, jako třeba já, tak tady nabízel ještě tuhletu věc, vlastně v rámci H4 taky pěkný dvojitý dno, takže se to dalo brát tak jako tak, zase úspěch. A on ten trh tam, kam momentálně dneska došel, tak vlastně se tady vytvořil docela zajímavou momentku, zajímavý místečko, asi v okolo 113.15, 113.20, kde si myslím, že je to fajn z toho pohledu, že tady vlastně je odraz, tady bylo nějaké zaškobrtání ceny, tady byl odraz, momentálně jsme tady zase dneska, takže to místo má určitě jakoby co říct a já myslím si, že nějaký trading od tohoto místa směrem k tomuto místu by mohlo být poměrně zajímavý. Čili tohle je trh, který mě dává jakoby logiku od zhora až dolů, od hlavy až k patě a myslím si, že pokud se tady zítra bude něco na té 13.20 tvořit, tak by to byl pravděpodobně zajímavý trh právě pro mě, kde bych chtěl vymýšlet nějaké situace asi nejlépe zase na té H1. Tady si myslím, že jsou pravděpodobné
v podstatě dvě situace pro mě jako by lepší, protože by to bylo rychlejší, tak by byla nějaká takováhle situace. A pak je tady ještě jedna pravděpodobná situace, která může dopadnout tak, že cena se vydá ještě směrem níže, vlastně vydá se do tohletoho bodu, kde máme tohleto a pak se bude vydávat výše. Vlastně obojí by pro mě bylo docela fajn, obojí je pro mě vlastně pattern anebo situace, kterou já rád obchoduji. Tohle je zase situace takzvané dvě ruce a dvě nohy. Jo, to je taková člověčí situace, takže to by se mi líbilo, spíš je potřeba počkat na to, jak ten trh se tady rozhodne reagovat, jakou cestou se rozhodne jít a potom skutečně reagovat na ten trh. Nedělat, co já chci, ale reagovat na to, co chce ten trh a přizpůsobovat se mu. Čili takhle vypadá aktuální situace na měnovém páru USD JPY, měsíční, týdenní, denní. Myslím si, že to není vůbec špatný, protože ta cena je prostě nalajnovaná a je ideální pracovat s trhy, které se dají nějak jako zpřesnit a nalajnovat a tak nějak si představit, odkud a kam by ten trh mohl chodit. Jinak samozřejmě více info k trhům v dnešní večerní analýze, kterou jsem vám právě odeslal. Podíváme se do ekonomického kalendáře, podíváme se tam na konference a promluvy v eurozóně, euro, švýcarský frank, libra, to všechno. Podíváme se na všechny ty rozprostřené měnové páry, a které by mohly být pro tento týden nejlepší. No a čas tiká, a protože já mám tento týden jako poslední v roce, tak samozřejmě pracuji už jenom od tohoto pondělí do tohoto pátku. No a nás v pátek čeká takové závěrečko, kdy vám budu dodávat nový produkt Big Short Strategy a k němu potom, jak jsem slíbil na Štědrý den, to nejlepší, můj výběr vlastní v nějakých nových, takových hravých, hezkých souvislostech, co jsme tady vlastně probírali za poslední rok. Takže se můžete stále moc těšit. Mějte se moc pěkně a přeju vám příjemný večer.